A možná, že ještě k té vaší otázce mě jenom tady běží hlavou, že jak se jako zvědomňuje ten přístup k sobě samému a k životu, tak hodně lidí třeba učí svoje děti sami. Jsou s nima jako učitelé, neposílají je do školy, že třeba pokud vím, ten trend cílí, protože si ty lidi uvědomují právě, že ve škole to dítě je ovlivněno z mnoha různých stran takovýma těma jako přesně programama ne úplně ideálníma. A tím, jak i lidi vědomě teda počnou to dítě a chtějí ho už prostě, aby přišlo a připravují se na něj, tak potom to dítě pro ně není zátěží nebo nějakou jakoby problémem, což tak někdy může být v některých rodinách. To dítě, já bych jako to dítě měla, ale co teď, když máme takovou dobrou práci a já zrovna o to nechci přijít, jo, a teď mám takový zajímavý úkoly jsou před náma. Teď to dítě do toho, no tak nějakou seženeme chůvu nebo někoho. A že vlastně čím vědoměji postupují lidi, tím vědoměji to dítě teda vítají a potom jsou s ním prostě tak co nejvíc jsou s ním, co nejvíc tomu dítěti umožňují, protože ono, jak se ukazuje, pro dítě nejpodstatnější je být s těmi dospělými ve všech situacích, aby tam mohlo být. A nejtěžší situace pro dítě je, když jako tam nemá být, jako proč, jako co, jako to teď tady, jako běžte někam, jo. Tak to samozřejmě tam dvojnásob chtějí být, protože co jako tam teďka bude. A myslím, že ten vědomý přístup znamená, že jednak si vážím dítěte, respektuju ho v tom smyslu jeho nějakých názorů nebo pocitů, že většinou dítě nedělá věci na schvál, což je program rodičovský v hlavě, že pocit reagování na dítě je, že to dělá na schvál, když jako zlobí nebo něco rozlije nebo rozbije. To snad nemyslíš vážně, že jo? To snad děláš schválně. Ono iba testuje. A nebo ani netestuje, třeba prostě jenom něco dělá zrovna, třeba to zrovna chce vylejt, protože ho to zajímá, jak to bude vylitý, jako, ale není to na schvál, jo? Je to zkoumání třeba. My nevíme, nemusíme ani vědět všechno, ale prostě že ten dospělej nepostaví hned tam nějakou hráz té reakci toho dítěte. No a potom připustit to, že to dítě je skutečně, stejně jako tělo je vytvořeno tak, že naše těla umějí vytvořit ten nový život. Ty spermie a ty vajíčka to dokážou, to dělají ty těla, to my jako celkem o tom tak nějak můžeme číst něco, ale to tam prostě probíhá. Stejně jako ženský tělo umí porodit dítě. Umí to tělo je připraveno, je vybaveno. Tak stejně tak můžeme připustit, že dítě přichází úplně připraveno do tohoto vesmíru. Že je připraveno a že spíš jde o to vytvářet takové jako podmínky pro to dítě, aby ono mohlo samo objevovat, protože dítě je v zásadě zvědavý, ono se stejně všechno chce dozvědět. A tím pádem vlastně potom divný náraz nastane v té škole, kdy to dítě ztratí tu radost toho psaní, protože ono se nám vlastně na nic jako ptát nemá. Ono se teďka má jenom nakonzumovat jakoby to penzum, ten učitel to ani nestihne odvykládat, že? A nastává nějaká obrácená situace. Takže nechat ty děti co nejvíc v tom jejich jako vlastním zkoumání, protože ty děti se dneska klidně naučí sami číst, že jo? Používají klávesnici se starším bratrem nebo sestrou, sourozencem klidně za chvilku. Vím, že vnoučata ty malí čtou, ačkoliv do školy chodí jenom ta nejstarší zatím, že jo, a oni ty dva další už tam nějaký písmena čtou a cvakának. Vnuk mi říkal, dědo, pust mi tady pohádku, prosím tě, na nějakým notebooku, já to vůbec neumím, že jo. A já mu říkám, to já nevím tobě, jak tady to se dělá. A on, aha, no to takhle si sedneš. A teď měl ten srandovní měkkej malej prst. A jezdil takhle potom, jako po té myši, jakoby, že jo, toho notebooku, tak tam jako ta myš takhle kroužil. A říkal, to takhle dáš sem, tohle, vyhledáš si tady to spustíš, tady napíšeš jaba a napsal jaba a je to. A já tak na ně koukal, 4letý vnuk, že říkám si jaba, napsal. A tam najednou člověk vidí, že samozřejmě v tom prostoru oni si spoustu věcí osvojí sami a je to pro ně mnohem přirozenější. Než potom toporně je to jak s tím plaváním, je to furt to samý, že jo. Umí plavat hned to dítě. Když bychom ho hned dávali do vody, tak ono plave a naučí se a hned umí plavat, není problém. Ale my mu to nějak nedovolíme a pak ho to učíme. A mně to připadá, že to je takhle se vším. Že vlastně spoustu věcí jako sebereme těm dětem, vysvětlíme jim, že tohle je to jinak a pak je to učíme. Takže nechat je co nejvíc v tom zkoumání a být tam jako rodič spíš jako ten, kdo vyživí to dítě, kdo nějakým způsobem zajistí jeho základní nějaký bezpečí v tom smyslu, že úplně jako neběhne pod auto nebo něco, ale opravdu mu umožnit, aby hodně zkoumalo samo. No. A hodně rodičů dneska je s dětma doma. A oni pak zjistí, že se to vyplácí všem. Já bych prostě navrhl, aby rodiče dostávali plat od státu za to, že jsou s dětma.
ve výsledku by se ukázalo, že se ušetří velice mnoho peněz. Existuje takový krásný popis toho, jak to vypadá, když dítě je ponecháno samo sobě do svých 7 let a je to Oshova kniha Osho duchovně nevhodný mystik. A v této knize popisuje Osho, jak on byl vlastně u babičky a u dědy, nebyl u rodičů a babička s dědou ho nechávali bejt a on furt byl někde na zahradě a koukal na potok a koukal na stromy a pak jenom vždycky v noci slyšel, jak se hádá babička s dědou a jak děda vždycky říká, měli bychom ho aspoň něco naučit, ne? Když nám ho svěřili. A babička vždycky řekla, nech ho bej. Připadá ti, že není šťastný, když se na něj podívej. A děda řekl, no je šťastný. A Osho tam říká, že to bylo největší požehnání pro jeho život, že on nebyl kontaminovaný těma programama v tom dětství a potom právě dokázal jako 7letý jeho ve škole, velice dospělé, vlastně svést spor s tím učitelem, který tejral děti, on byl sadista a při hodině matematiky, měla být matematika a Osho se koukal z okna, pozoroval strom a ten učitel najednou řekl, co to děláš? A on řekl, dívám se na strom. A on řekl, a teďka je hodina matematiky. A Osho řekl, neznám žádný předpis, který by zakazoval dívat se na strom při hodině matematiky. A ten učitel řekl, co si to dovoluješ? A Osho řekl, navíc já znám řešení vaší úlohy. Já celou dobu poslouchám, co vy tady povídáte a vím, jaký je správný výsledek. A ten učitel řekl, jo, tak mi ho teda řekni. A Osho řekl správný výsledek. A učitel řekl, dobře, řekl to dobře, ale stejně tě potrestám. A chtěl mu dát takhle tušky mezi prsty a takhle zmáčknout. To on dělal těm dětem, ten učitel. A Osho řekl, v žádném případě si toto od vás nenechám líbit. A v této třídě není místo pro nás pro oba. Říkal ten 7letý nebo 8letý hok tomu učiteli. A ten učitel řekl, kdo seš ty, chlapečku? A Osho řekl, dosáhnu toho, že budete vyhozen. A šel za ředitelem školy, šel za výchovným poradcem a dosáhl toho, že toho učitele vyhodili. A bylo mu 8 roků. Jo? A to je právě ukázka toho, jaká je síla člověka, který není kontaminovaný těma ovládacíma programama, který řeknou, to nejde, přece nemůže 7letý dítě tady, pane bože, přece se nemůže stěžovat na svého učitele. Jo? Co si to dovoluješ, chlapečku? Ale on byl tak přesvědčivý, tak zvláštně musel mít v sobě tu sílu, právě té neochvějnosti, toho, že on prostě ty jednoduché neochvějnosti, kterou vnášel do toho prostoru jako dítě, i jako potom vysokoškolský student, který 4krát vyhrál to rétorické soutěžení těch studentů univerzity, kdy oni soutěžili v tom přednesu a on to 4krát vyhrál prostě na univerzitě, protože tak nezvykle kladl otázky a tak nezvykle na ně odpovídal, že to fascinovalo i ty profesory, že oni se chodili poslouchat, co on to, odkud to má tohle, jako takovýhle podivný úvahy, který jako nikdo jiný nevedl než on. Jo. A já si myslím, že ta velkou roli hraje skutečně to, když to dítě může být do těch 6 let hodně, to s tím souhlasím, může být hodně samo. A samozřejmě potom je ta škola akademika Štětinina v Rusku, kde se děti učí sami. Tam nejsou učitelé. Tam se prostě učí děti navzájem sami, mezi sebou, starší, mladší v jednom kolektivu, je jich tam asi 17, dostanou téma, dostanou zadání a už to prostě jede. A vždycky někdo o tom něco ví, že někdo něco buď to slyšel, nebo to čet, vždycky někdo z těch dětí přidá to do toho dohromady a jedou. A ohromným tempem postupujou vpřed, že nezdržuje ten učitel s těma svýma vlastně jako kecama. Takže oni jedou nějak euforicky a zároveň píšou skripta. Oni zároveň, jak studujou ten předmět, to téma, tak hned to zpracovávají do skript, aby pro ty další studenty už to bylo zpracované, už to bylo ve skriptech a aby ostatní už mohli dělat novej, něco jiného. A vemte si, co děláme my. My máme furt to samý. Furt to samý se tam jako probírá, to samý úkoly, ty samý zadání, ta samá učebnice, ty samý příklady. A místo toho oni mají prostě, každý tým vytvoří novou učebnici a ten další zase novou. A furt jsou k dispozici a jede to pořád dál a dál. Takovým jako euforickým nějakým příběhu. A samozřejmě pracují v tom tranzu, protože třeba Martin Másílko, který tam studoval, myslím přes 2 roky nebo ještě díl, byl u toho Štětinina, tak ten říká, že zažíval ten stav, kdy v té škole on sám byl prostě chytřejší, než když byl sám někde. Jo, jakmile opustil tu třídu, to pole té školy, kde navzájem si přáli všichni a dotovali se svojí energií a vůbec jako tou pozorností, tak on najednou byl takový tupější. Říkal, že spoustu věcí nebyl schopen vyřešit a jakmile se ocitl v tom kolektivu, a oni tam měli ty zážitky, že telepaticky řešili úlohy, když se potom večer sešli, tak zjistili, že na tom pracovali podobně a tak dále. Jo. Zažívali synchronicity vědomí a dopřávali si to navzájem. Samozřejmě, že tohle by byla opravdová velká nádhera
ohromně mi se ulevilo učitelům, kteří jsou úplně zoufalí už z toho všeho, že? A ohromně mi se ulevilo těm dětem, kteří taky nevědí, co tam furt mají dělat. Pak by to trvalo jen jednu generaci. A když to ono se to děje, já mám zprávy z mnoha různých škol v republice, že vzali to do rukou studenti, protože prostě přestávají chodit do školy. My tam přestávají chodit. Prostě tam přestávají chodit. A říkala mi učitelka, dřív chybělo 8 dětí, jo? Chybělo 8 dětí. Dneska jsme rádi, když 8 dětí tam je. Přijde. A zbytek tam není. Už tam vůbec nejdou. A teďka co mají dělat? Mají vyhodit celou třídu? Jako můžou je všechny vykopnout? No to asi ne. A najednou nastávají otázky, co s tím, že jo? Ty děti najednou to sdělujou jasně. My už sem chodit nebudeme. Už ne. Už je toho moc. Je to ne jako moc látky, ale je to už jako neomalenost, to, co se tady odehrává. No a to je jeden ze způsobů, jak se to taky řeší, že jo? Tak jako spontánně.